Blíží se Vánoce a proto jsme pro vás na e-shop touchgear.cz nahodili poslední kusy nevyzvednutých objednávek první kolekce mého merče Allies are the worst enemies v podobě speciálních vánočních balíčků za výhodnou cenu. Máte na výběr ze 3 balíčků, kde mimo triček a mikiny naleznete také 5 párů návleků na prsty a jeden popsocket touchgear. Udělejte sobě nebo svým blízkým radost pod stromečkem na www.touchgear.cz. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanál a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a dneska se podíváme na velmi pěkný divácký replay se strojem Rovin Panzer. Tenhle ten tank je teďka v shopu, dělal jsem, nebo mluvil jsem o něj taky v hashtag shop, který vyšlo před pár dnama, tudíž mi přišlo takový pěkný tématický vám ukázat opravdu pěkný replay, který mi zaslal Duchník, který je hrdým členem mýho klanu, takže krásná práce. A v tomhletom videjku, nebo v tomhletom replay bude opravdu pěkně ukázáno, jak silný ten stroj dokáže být převážně, pokud jste high tier, pokud jste v sedmičkách. Tenhle ten stroj je právě jeden z těch tanků, který je opravdu extrémně dobrý jako top tier, ale trošku pokulhává, pokud jste low tier, pokud hrajete proti devítkám. Hlavně teda potom po nějaký armorový stránce, protože ten stroj má celkem pěkný armor na věži, ta radlice na vrchním plátu mu tam taky přidává značný armor, ale ty devítky už s ním takovej problém nemají. Je to Black Goldville a Duchník si najel jsem do velmi dobrý Haldan pozice vedle té caveky tady nahoře, kde může roztočit velmi dobrý DPMko, co má tenhle ten stroj. Tenhle ten stroj má nějaký 2500 DPM, což je velmi, velmi příjemná. Teď myslím, že těch 2500 DPM je snad v základu. No vidíte, každopádně, že ten jedničkový Tigr, který najel jsem do Openu, rozhodně to nezahrál dobře. Se rozpadl během několika málo desítek sekund. Takže Duchník už tady má celkem free, jednoduchý 13 damage a pokračuje v krasojíždě tamhle do toho Juta, který taky najel do toho Openu, teďka se snaží nějakým způsobem zajet. Teď se tam točí nějak na místě, je celkem trošičku komický, co tady ty hráči předvádí. Každopádně první celkem zadarmo kill pro Duchníka. Dostal tam nepříjemnou ránu, což bude pravděpodobně od té TS5. TS5 samozřejmě má velmi silný dělo. Je to de facto dělo z E5, to znamená, pokud se nepletu, 258 APP, ne 340 heat. TS5 má na svůj tier extrémně, extrémně silný dělo, takže je potřeba si dát pozor, a tak je potřeba si dát pozor na tu chiméru a i na to SMVčko. Protože jak pravděpodobně víte, s SMVčkem jsem už dělal hodně replayů, ať už sem, anebo na Extra Blitz kanál. To SMVčko je strašně, strašně silný stroj. Má dobrý pancíř, má velmi dobrý DPMko, je potřeba si na ně dát pozor. Padlo tady pár rán do Chiméry. Chiméra taky dala jednu ránu Duchníkovi, takže už má teďka necelou polovinu HPček a už teďka musí hrát trošičku opatrněji, protože velká část jeho týmu má alfu 400+, kromě té T69, to znamená, je už na dvě rány, je potřeba tím pádem tu hru zahrát trošičku opatrněji a nenechávat se zbytečně trefovat. Ty HPčka by se ještě mohly hodit, můžeme vidět, že prohráváme ne na základny, ale i na skóre. Teďka teda Duchník srovná killem na tu chiméru, svůj druhý kill securuje a už má 3500 damage skoro, což je velmi příjemné, v tenhle ten moment už by to byla dobrá hra, ale ještě nekončíme. To SMVčko tamhle umře pravděpodobně na toho Super Hellcata, ale ještě máme někde tu T69, která, pokud se nepletu, tak naposledy byla někde u toho Cčka, protože to Cčko kepl enemák a ta T69 je právě jediná přeživší z toho enemy týmu. Problém je, že T69, pokud je v topové konfiguraci, tak má zásobník 3x225 alfa, to znamená, ten hráč má 3 pokusy Duchníka zabít a uvidíme, jestli se mu to povede, nebo jestli Duchník zvládne outplaynout tady tu T69. Najíždí tam celkem na pána, předpokládám, že Duchník doufá, že ta T69 bude hrát někde tady v rohu, případně někde tady. Nikde se tu neobjevuje, takže Duchník projíždí Cčkem, čímž líknul svoji pozici a ta T69 se objevuje tady. Pěkná rána, pěkný snapshot, do T69 by měly procházet Hčka,
což teďka Duchník právě zjišťuje, nabíjí si THčka a začíná párat tu T69. Krásný zápal a tady už jenom finishne úplně zadarmo, securuje si svůj třetí kill a 4600 damage. Byla to celkem farma, ale mohli jste vidět, jak relativně za hodně krátkou dobu Duchník nafarmil těch 4600 damage. Ta bitva, nevšiml jsem si, kolik trvala, ale myslím si, že trvala pak maximálně kolem 3 minut. A díky tomu DPMku byl schopný si nastřílet velmi, velmi pěkný damage. Hodně lidí říká, že ten stroj se za těch 15 000 goldů nevyplatí. S tím já v zásadě asi souhlasím, ale je nutno říct, že ten stroj je opravdu jedno z těch lepších osmičkových medek. Rozhodně ten stroj nezahazujte jenom, protože vypadá ta věž jako z 59.5, nebo že ten stroj nemá nějaký úplně ultra uchvatné charakteristiky. Ten stroj je hodně jako desítkový pattern. Takovej v ničem v zásadě špatnej, spíš v hodně ohledech dobrý, hlavně teda co se děla týče a co se pancíře týče. Bylo to, myslím, celkem zasloužený M-ko, pěkná farmička, 3 killy, high caliber, díky tomu velmi pěkný zárobek, skoro 200 000 čistýho. A samozřejmě, co se týmový tabulky týče, tak Duchník zaujal první příčku 1346 base expu. Celkem pěkný emendo. Kdyby náhodou někdo třeba koukal na tohleto videjko a nevěděl, jak ten stroj vybavit, tak vám tady ještě ukážu, jak mám ten stroj vybavený. Já vozím tady samozřejmě nabiják, vozím tady kompresor pro rychlejší náboje. Přijde mi, že ty APčka lítají trošku pomalu a na větší vzdálenost můžete bouncovat i kvůli tomu, že právě APčka ztrácejí penetraci na vzdálenost APCRka taky vlastně ještě dvojnásobně, což kompresor neguje. Pak tu mám vertikální stabík, obranný systém, lepší HPčka, protože ten stroj má celkem vysoký HP pool s boostem 1537, což rozhodně není málo. Lepší opravy, optiku, akcelerátor a delší trvání adrenalinu, ať stihnete na jedno adro víc ran. Takže tak, já moc krát děkuji Duchníkovi za zasádní tady té bitvy. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu pěknou bitvu, neváhejte mi ji poslat na Discord. Do roomky replaye, odkaz na náš komunitní Discord server, kde je v tuhletu chvíli už téměř 2500 lidí, naleznete v popisu videa. Nezapomeňte se taky podívat na můj e-shop touchgear.cz, kde až do vyprodání zásob naleznete speciální vánoční balíčky se zbytkovejma kusama merče, který vycházel se celá čtvrt roku zpátky. Tohle je opravdu jedna z úplně posledních možností, jak merč získat, pokud se tady to vyprodá, už znova do výroby první kolekce nepůjde. Takže to je první věc a druhá věc, samozřejmě čekněte můj extra kanál, odkaz v popisu pod videem, kde naleznete taky nějaký nejlepší divácký replay týdne a myslím si, že i tam jsou celkem videa, pěkný videa, který stojí za to kouknout. Spíš teda pěkný bitvy, který stojí za to kouknout. Takže tak. Super, já děkuji, že jste tady to videjko dokoukali až do konce a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu nebo nějakého jiného kontentu. Zatím ahoj.